Nyní si ukážeme, jakým způsobem řešit kvadratické rovnice pomocí větových vzorců. Nejprve si větový vzorce odvodíme a pak si ukážeme, jak pomocí nich počítáme v praxi. Něco podobného už jsme zažili, když jsme hovořili o rozkladu na součin u výrazů a tam jsme měli rozklad kvadratického trojčlenu. Takže kdo to má za sebou, tak tohle je téměř totožné, takže bude, uvidí ten stejný postup, plus ještě si to ukážeme jako právě to naše využití. Jako vždycky budeme vycházet z obecného předpisu kvadratické rovnice ax na druhou plus bx plus c se rovná 0. Jako, stejně jako v minulém videu, i teďka znormujeme kvadratickou rovnici. Takže vydělíme ačkem. Dostaneme x na druhou plus b lomeno a x plus c lomeno a se rovná 0. Teďka si tohle označíme jako p, tohle číslo si označíme jako Q a dostaneme tedy rovnici x na druhou plus Px plus Q. Zatím všechno v pořádku, zatím si myslím, že žádný problém není, takže jsme si jenom vhodně přeznačili z původní kvadratické rovnice, jsme se dostali na tuhle kvadratickou rovnici, kterou radši zvýrazním, protože se k ní ještě vrátíme. Teďka předpokládejme, že daná kvadratická rovnice má dvě řešení třeba x1, x1 a x2 jsou řešení. Tedy jednoduše budeme předpokládat, že existují. Pokud existují řešení x1 a x2, což je například v tom případě, kde je diskriminant větší než 0, pak máme dvě řešení, to jsme si říkali úplně v úvodním videu, tak pokud existují tyto dvě řešení, tak můžeme rozložit tento původní kvadratický trojčlen na následující výraz. x minus x1 krát x minus x2 se rovná 0. Takhle můžu přepsat ty úplně původní kvadratickou rovnici, pokud máme řešení x1 a x2. Jak to? No, třeba pokud x1 je řešení, tak se dostanu, dosadím za x, x1. x1 minus x1 je 0, 0 krát cokoliv je 0 a tím pádem je to řešení. Stejně tak pro x2. x x2 minus x2 je 0, 0 krát cokoliv tady je 0, takže je to taky řešení. Tedy tohle je nutně ten rozklad. Pokud ty řešení existují, můžu vydělit Ačkem, takže Ačko mi zmizí a můžu roznásobit tyhle dvě závorky. Takže dostanu x na druhou, protože x krát x je x na druhou, minus x1 krát x je minus x1x, x krát Minus x2 je minus x2x. Minus x1 krát minus x2 je plus x1x2. Tohle si myslím, že není problém. Jednoduše jsem roznásobil od obě závorky. Každý člen jedné závorky s každým členem druhé závorky. Už to máme za sebou, takže jsme obdrželi tohle. Co teď? Teďka x na druhou zůstane. Tady můžu u těchto členů vytknout x, takže dostanu plus x krát já to napíšu obráceně, plus, pokud vytknu x, -ko, zde zůstane mi minus x1, pokud zde, tak dostanu minus x2, krát x, takže jsem jednoduše z těchto dvou členů vytknul x, obdržel jsem tohle, a to, co mi zůstane, je plus x1 krát x2, se rovná nule. Co to pro mě znamená? Všimněte si, že tuhle část, a tuhle část už jsem si někde nějak označil. Konkrétně u téhle rovnice. Tohle část je moje pčko. Zde. Tahle část je moje Q. Q. Co to pro mě znamená? To pro mě znamená, že mi vypadly dva vzorce. P se rovná minus x1 minus x2 a Q se rovná x1 krát x2. Já můžu ještě ten první vzorec vynásobit minus jedničkou a dostanu minus p se rovná x1 plus x2 a tenhle vzorec ponecháme, takže q se rovná x1 krát x2. Takže nám vypadly tyhle dva vzorce. Co to pro nás znamená? Pro nás to znamená, že pomocí těchto vzorců my můžeme hledat kořeny. Ukažme si teďka nějaký příklad. Mějme třeba kvadratickou rovnici x na druhou minus 2x minus 3 se rovná 0. A zajíma, zajímá nás řešení, zajímají nás řešení této kvadratické rovnice. Tak pokud členy x1 a x2 jsou řešením, tak pro ně platí následující vzorce. Tedy vidíme, že tohle je znormovaný znormovaná kvadratická rovnice, přesně to sedí pro nás tady, máme P je to číslo před x, takže v tomhle případě P je minus 2, Q je ten samostatný člen, takže v našem případě Q je teďka minus 3, Q se rovná minus 3, takže můžu využít vzorců a vidím, že minus P, tedy minus minus 2, což je 2, se rovná součet těch kořenů, které hledám, to se rovná x1 plus x2, a Q, což je minus 3, se rovná součin těch kořenů. X1 krát X2. To vím z těchto vzorců, které jsem si odvodil. Já vím, že tohle musí platit pro mé kořeny. A teďka. Tomuhle součinu. Jaké dvojce vyhovují? Tedy součin jakých dvou čísel mi dává minus trojku? No tak, nejtypičtěji 1 a minus 3, nebo minus 1 a 3. Tyhle čísla mezi sebou, když vynásobím, tak dostanu minus trojku. 1 x minus 3 je minus 3, minus 1 3 je taky minus 3. Takže tyhle dvojice vyhovují téhle rovnici. Jsou to takové nejtypičtější příklady, které by mohly vyhovovat. A co, co která z těchto dvou dvojic vyhovuje té první rovnici? Tak 1 minus 3 je minus 2, takže to nevyhovuje. Minus 1 plus 3 je 2, takže to vyhovuje. A máme řešení naší rovnice. Tedy můžu říct, že kořeny jsou minus 1 a 3. Jak to? Zkusme to ověřit. Zkusme to ověřit. Tak dosadíme minus 1. Minus 1 jedna na druhou je 1. Minus 2 minus 1 je 2. 1 plus 2 jsou 3. Minus 3 je 0. 3 na druhou, ten další kořen, 3 na druhou je 9, minus 2 krát 3 je minus 6, takže máme 3, minus 3 je zase 0. Takže jsme našli řešení a vidíte, jak jednoduše. Nepotřebovali jsme diskriminant, stačilo si pamatovat tyhle dva větový vzorce, pomocí nich jsme si vytvořili tyhle dvě rovnice, pak jsme si ukázali typické, typické dvojice, které vyhovují té jedné z rovnic a tím pádem jsme našli jedno, jednoduché řešení. Teďka Tohle smažu, protože vzorce jsme si odvodili a ukážeme si jiný příklad. Mějme rovnici třeba 2x na druhou minus 2x minus 24 se rovná 0. Máme tuhle kvadratickou rovnici. A chceme ji vyřešit pomocí větových vzorců, tedy podle těchto dvou vzorců. No, my vidíme, že musíme vycházet z normované kvadratické rovnice, takže musím ji nejdříve znormovat, tedy musím zařídit, že ten člen před x na druhou je jednička, tedy vydělím dvojkou. Dostanu x na druhou minus x minus 12 se rovná 0. Vydělil jsem každý člen dvojkou a dostal jsem tuhle kvadratickou rovnici. Teďka vidím, že Minus P se rovná součet, součet těch dvou kořenů. Takže x1 plus x2 se rovná minus P. P je ten člen před x, v našem případě minus jednička. Minus, minus, jednička je jednička, takže jejich součet musí být jedna. Součin těch kořenů, které hledám, x1 krát x2 se rovná minus 12. V. Takže minus 12. Teďka, pro jaké nejtypičtější dvojice platí, že jejich součin je minus 12? Tak ty dvojice můžou být například 1 a 12. 1 a minus 12. Nebo 1 a 12. Nebo třeba 2 a minus 6. Nebo minus 2 a 6. A nebo 3 a minus 4. Případně minus 3 a 4. Tohle je šest nejtypištějších dvojic, které, které vyhovují ty podmínce pro náš součin. Tady ty typické dvojice byly jenom dvě, takže jsme to měli jednodušší, ale tady tohle jsou ty nejtypištější, tady hledáme ty celočíselné. Vidíme, že 1 x minus 12 je minus 12, minus 1 x 12 je minus 12, 2 minus 6 je minus 12, minus 2 6 je minus 12, 3 x minus 4 je minus 12, minus 3 x 4 je minus 12. Takže máme tyhle dvojice. Které z těchto všech dvojic vyhovují tomu vzorci pro součet? 1 minus 12 je minus 11? Ne. Minus 1 plus 12 je 11? Ne. 2 minus 6 je minus 4? Ne. Minus 2 plus 6 jsou 4? Ne. 3 minus 4 je minus 1? Ne. Minus 3 plus 4 je 1. Voilà! Tohle je naše dvojice, kterou jsme hledali. Takže můžeme říct, že kořeny řešení této rovnice jsou minus 3,

Čísla jsou řešením naší kvadratické rovnice. Takže vidíme, že tohle je druhý způsob, jak řešit kvadratické rovnice. Samozřejmě tyhle vzorce a to, jak jsme na to přišli, dám zase do výpisku, takže si to můžete stáhnout a můžete si ujasnit, jak jsme na to přišli a pořádně si to v hlavě srovnat. K čemu je to dobré? No, vy vidíte, že je to mnohem rychlejší než diskriminant. Vidíte, že tady stačilo si vypsat tyhle dvojice a určit z nich to dané řešení. Někdy? Až budete mít za sebou určitou praxi a hodně napočítáno, tak si ani nebudete muset vypisovat ty dvojice a uvidíte to rovnou z tohohle. A až budete úplně dobří, tak zvládnete ty dvojice vymyslet, aniž byste nutně museli přemýšlet nad těmahle, těmahle rovnicema. Ale na začátku ne. Na začátku, abyste se to naučili, tak si to všechno vypište, vypište si ty vzorce, vypište si nejtypičtější dvojice a pak zjistíte, které vyhovují součtu a tomu druhému vzorci. Doporučuji začít součinem, vypsat si nejtypičtější dvojice pro součin a poté ověřovat ten součit, jestli to, tak, jestli to taky sedí. Ale vždycky nezapomeňte znormovat ten, tu kvadratickou rovnici, tedy musíme zajistit, že ten koeficient před x na druhou je jednička, protože vycházíme z téhle rovnice. Vždycky to tak musíme zařídit, tady už to bylo, tady jsme museli podělit dvojkou. Tohle je mnohem rychlejší způsob. Je to hrozně rychlé, a tím pádem lepší než diskriminant. Ale můžete si všimnout, že to nemusí fungovat vždycky. Tady samozřejmě já jsem ty rovnice zvolil vhodně, aby to vycházelo hezky, ale nemusí se to vždycky stát. Pokud by byly řešením nějaké odmocniny nebo nějaké zlomky, tak tu dvojici tak jednoduše netrefíme z toho vzorce. Ale pokud jsou Řešením té kvadratické rovnice nějaké hez... nějaká hezká čísla a vychází to hezky. Vidíme, že tady jsme měli hezké celočíselné kořeny, tak v případě hezkých celočíselných kořenů to je velmi efektivní metoda, která nám pomůže k tomu, abychom určili dané řešení. Takže tohle je ta alternativní metoda, která sice nefunguje vždy, ale pokud funguje, tak je velmi rychlá. A říkáme ji pomocí větových vzorců.